Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude takový začátek takový miniserie o úklidu a co teda používám, v kterých místnostech a tak. Takže já doufám, že vás to bude bavit. No, dnešní série začnu teda úklidem kuchyně, co tam teda používám a co všechno tam teda mám. Takže v kuchyni se nejčastěji samozřejmě objevuje špinavý nádobí, že jo, to známe. No a na mytí nádobí, pokud teda nemiju v myčce, používám tenhle pur, který je hezky pění, hezky odmastí a je docela pěkně voní. Je to taková ta typická jarová vůně, jak bublifuk. Takhle to voní, jak bublifuk. Takže jako, tohle není špatný, já vždycky si to přelejala do něčeho menšího, protože tohle je fakt veliký. Já myslím, že tohle to bylo Glen's Boxu. Tak. Na mytí používám tady tyhle ty obyčejné houbičky, ještě mám takový ty veliký, ale s těma se mi tak prostě špatně umývá to nádobí, protože jsou moc velký, nikam se moc nedostanu a tak jako špatně se s nima pracuje. A tyhle ty maličký jsou za pár kaček a fakt jako se s nima dobře pracuje, dostanete se kam potřebujete, dobře se vlastně zmáčknou, ohnou a umyjou. Takže tyhle to úplně jako nejlepší. No a když někdy se cáknu nějaká voda nebo potřebuji něco se třít, tak vždycky používám tady takovýhle ty hadříky, jo, na pár použití. Jakmile cítím, že už jako není úplně čistý, tak to vyhodím a vezmu se zase novej. Měním ho poměrně často, aby se na tom nedožil nějaký různý bakterie, takže taky stojí pár korun a udělají svůj práci. Na mytí nádobí teda potřebuju rukavice, protože mě ten jar vadí na kůži na rukách. Hned mi jako se vysušej, ale začnou praskat. Takže mě to prostě nesedí na ty ruce, takže vždycky používám rukavice. A mám nejradši a nejlíp mi sedí tady tyhle ty z DM-ka. Tady velikost Klein malá, takže ty mi sedí na ruce fakt dobře. Pokud potřebuji třeba něco setřít, tak tyhle ty vlhčený ubrousky od Lintea. To jsou super, já jsem si je právě schovávala už od doby, kdy jsem měla ještě kuchyni vedle, takovou provizorní. Říkám, že se to schovám až do nové kuchyně. A jsou fakt super, jsou takový jemně vlhký, hezky voněj. A normálně krásně fakt i vyčistěj, když máte někde něco tak jako zalepkanýho nebo něco, tak to krásně se setře. A jsou jako fakt fajn a já jsem to použila někde na prach nebo takhle na tom mým stolečku třeba na make-up, tak to tam třeba takhle zapadlený, mám takový těch líčidel a tak. Tak tohle to krásně vyčistilo, což se mi třeba, když utírám prach, tak se mi to moc jako nepovede tím, ale tímhle tím jsem to pak hezky utřela, takže tyhle jsou fakt super a hodí se. No a když zrovna miju v myčce, tak používám tyhle ty tablety, jsou z DM-ka, tady ty Denkmit. Jsou takhle maličké. A umejou hezky, nedělají ani nějaký extra jako takový ty fleky od vody. Fakt mejou dobře, ale asi pak zkusím ještě nějaký jiný, ať si najdu nějaký ty svoje. Ale chci nějaký za dobrou cenu, prostě třeba takový ty jar, ty jsou drahý jak svině. Přijde mi to zbytečný, tyhle ty mejou fakt dobře. A chtěla bych zkusit možná ještě ty z Lidl, tak ještě tak dejte do komentářů vědět, který jsou dobrý, který hezky umejou a nejsou tak drahý, jako třeba právě jar. Ještě prosím napište. Tyhle jsou fajn, jsou fakt za pár korun a dobrý, je tam 65 tablet. Co se týče nějakého toho odmašťování, tak hlavně na ty sklokeramické desce, když se mi tam něco zapeče nebo mi něco přeteče a pak se to tam ještě připeče, jak to prostě je horký ta plotinka, tak mám tady tenhle ten smak. Myslím, že taky byl někdy v tom Glen's Boxu a používám ho už zbytu a vím, že fakt jako odstraníš takový ty zapečeniny, třeba takový to sklo v troubě, tak tímhle se to úplně perfektně vyčistí, voní to po citronu. Pak to nastříkáte, necháte to chvilku působit a pak to jde úplně samo, fakt všechno. Třeba takový, když jste měli takový ty plotínky kolem plynového toho hořáku, tak ta právě se to hodně zapeká, je to černý a tohle to docela dobře jako vyčistilo. Takový to už extra zapečený to ne, ale pokud to máte tak lehce černý, tak tohle to se s tím hravě poradí a právě i na té sklokeramické desce, když jsem tam měla třeba takovýhle jako kola, tak tohle to hezky vyčistilo
a neudělalo to žádnou neplechu. Bála jsem se to jako na to použít, že by to mohlo být moc agresivní na tu desku, ale není, tak si to zkoušela takhle jako na kousíček, jestli to něco neudělá. Naštěstí to nic neudělalo a fakt jako se to s tím vyčistí úplně skvěle, takže tohle to jediný na to zabírá. Užijem na to samozřejmě taky rukavice, protože to je docela jako agresivní taková kyselina, nevím co to je. Nic šetrnýho to asi nebude, ale fakt jako krásně to vyčistí. No a co se týče takového toho odmašťování zbytku jako kuchyně, třeba takový zapečený kachličky, odsavač, takový zaflákaný, tak na to je úplně super tady tenhle ten sanitol na kuchyně. Voní krásně po pomerančích, je to tenhle ten. Ono to tak hezky jako začne lehce pěnit a pak to jenom setřete a je to úplně jako čistý, hezky vyleštěný. Na tu skolkeramickou desku to třeba vůbec nefunguje. To jsem zkoušela, to nemostrní vůbec nic, na tom ještě to tady takový popatlený, takže na tu desku vůbec, ale co se týče třeba kachliček, toustovače, toho mýho nerezovýho chlebníku, tak na ten je to úplně super, fakt to vyčistí, krásně vyleští a je to jak nový, na mikrovlnku, super. Nebo třeba na baterii, na dřez. Takže tohle to fakt jako doporučuju, sam je to, ještě to navíc dezinfikuje, takže co víc si přát, tohle je fakt super čistíš do kuchyně a doporučuju. A vždycky to třeba setřu právě takhle normálníma klasickýma kuchyňskýma utěrkama a nemusím se patlit žádným hadrem, prostě to jenom setřu, vyleštím i tímhle tím papírovým ubrouskem a je to všechno krásně čistý. No a když třeba jsou všude nějaký drobky a potřebuji to rychle jako zamíst, nechci se mi vytahovat koště, tak na to je super tady tenhle ten aku zametač od Lifehightu, který mi teda byl poslaný na spolupráci s Lifehightem a je to úplně bezvadná věc, jako už si bez toho asi nedokážu představit prostě pracovat v té kuchyni, nemusím vytahovat koště, prostě vezmu jenom tady tenhle ten zametač a všechny drobky to veme i vlasy. Jenom to párka přejedete a je to fuč, prostě fakt jako záchrana, pokud nechcete mít tam právě koště, ještě se to pak všude tak jako roznáší, když to třeba se snažíte tím smetáčkem sebrat s lopatkou, tak tohleto je úplná záchrana a jsem to nesmírně ráda, že jsem to mohla vyzkoušet, je to fakt super. Má to takhle právě takový jako silikonový plask, co to je, jako smeták. Ono se to točí a nasává to ten borčus a tady je pak takový zásobník na ten borčus, co vysajete. Pak to akorát takhle zmáčknete, vyndáte ten zásobník s tím odpadem a vysypete jenom do koše. Je to fakt rychlý a ulehčuje to fakt práci, jenom to přejedete. Já i tady v obýváku to používám, když třeba někde vidím nějaký drobek a nechci vytahovat ten obrovský vysavač, s kterým se tady musím táhat, zapojovat do zásuvky, tak tohle to jenom vlastně dobijete a jenom zapnete a jedete. Takže tohle to je fakt záchrana. Pak se s tím hezky pracuje a dostanete se s tím i právě takhle do koutu, do mezer, do všech záhybů, takže fakt superová věc. No a tohle to už je teda celý video s čištěním kuchyně, kdybyste měli ještě nějaké otázky, na co jsem možná zapomněla, tak když tak dejte vědět do komentářů, já vám odpovím. Doufám, že se vám tohleto video líbilo, já strašně ráda právě takhle koukám na takový uklízecí videa a sbírám inspiraci, co by třeba mohly být dobrý za prostředky a co bych se mohla třeba použít a jak to vyčistit, takže to mě vždycky tak jako baví, když jsem teďka taková ženská v domácnosti, takže na to ráda taky koukám, takže doufám, že se budou tyhle tedy videa líbit i vám. Asi jich nebude tolik, bude možná ještě koupelna a celý byt, co se týče takového toho klasického úklidu. Takže těch videí moc nebude, ale aspoň nějakou inspiraci vám takhle předám. No a já se vám těším teda u dalších videa. Mějte se krásně a ahoj!